Vítám diváci u další recenze na figurky z Marvel Legends a máme tady Kanga, dobyvatele z Ant-Man a Wasp Quantumania a můžete si všimnout, že je tady opět jejich ekologické plastic free packaging, takže žádná figurka není vidět, když si to zakoupíte, pouze tady máte fotku ty figurky, se strany máte pěkný art Kanga. A z druhé strany tady máte ukázáno, co tady tato série má za build a figure, což je Cassie Lang, a.k.a. No, jak se jmenuje tady variace. Superdinská, hezky mi to napište do komentářů, protože aktuálně si to tady při videu nevybavím, nicméně je to její samozřejmě obří variace. Není to klasická figurka, takže skládáte její Giant verzi. A v této sérii kromě Kanga je ještě Marvel Wasp, Ultron, Marvel's Egghead, Marvel's Crossfire a Future Ant-Man. Pokud vám připadá tahle kombinace divná, tak vám musím říct, že tahle kombinace je opět v klasických zaběhlých kolejích Marvel Legends, co se dřív dělalo, což je půlka těch figurek jsou komiksový a půlka filmový. Ani ne, podle mě, teď komiksový převládají víc. Takže zajímavý. Zajímavá série. Nevím, proč to takhle divně nakombili opět po dlouhé době. Nicméně, Kang tady, jak vidíte, obsahuje dvě ruce a dvě hlavy Cassie, takže si můžete vybrat, jestli bude mít lidskou hlavu a nebo hlavu v masce. A teď už se pojďme podívat na samotnou figurku. Tak a teď máme už vybaleného Kanga se vším příslušenství a můžu vám tady rovnou ukázat, jak je vysoký. Tahle figurka je vysoká zhruba nějakých 16 cm, 16,5 a myslím si, že by to šlo udělat trošku líp, co se týče vybavení, že vlastně Kang má tady pouze dvě výměnné ruce a tím to končí a určitě bych ocenil minimálně třeba výměnný skalp, aby měl i lidský, jako bez helmy, což je škoda, protože bez helmy tam chodí taky často v tom filmu. A další věc je ta, že by to chtělo nějaký prostě třeba výboje nebo prostě efekty na ruce, protože tam samozřejmě z nich střílel. A to tu taky nemáme, takže je to takový ochuzený, určitě by se s tím dalo vymyslet víc. A potom tady má vlastně ty dvě hlavy Cassie, které jsou vám na nic, pokud tu figurku nebudete skládat. Ty skalpty jsou pěkný, co si budem povídat. Myslím si, že Cassie v tom poznat je. Líbí se mi, jak udělali ty vlasy, že má tady tyhle dva pramínky. Jo, vypadá to dobře. A pak tady máte ještě alternativní hlavu, která je vlastně v helmě. Líbí se mi, nevím, jestli to tady bude vidět na kameře, ale pod tím průhledným fialovým sklem má vidět normálně očička. Je tam vlastně ze spoda vložená část hlavy s očima, takže to tomu přidává takovou další hodnotu, bych řekl, že je to fakt detailní. A co se týče paintu, tak též je to poměrně fajn, máte nějaké červené části, nějaké fialové a detaily, a to tady prostě nějaký strukturovaný, vroubkovaný, jo, myslím si, že paráda. Tak. Co se týče samotného Kanga, tak figurka je opravdu hezká, propracovaná detailní, i paint je výborný, líbí se mi, že mu tam opravdu dali tu metalickou, přesně tak, jak měl ve filmu, takže kostým je opravdu pěkně lesklý. A jediný mínus, asi co má tahle ta figurka, je pohyblivost, jelikož přesně jak čekáte, díky těmhle těm věcem, co má na ramenou, tak nedokáže zvednout ruce nahoru a ani pořádně s nima hýbat dopředu, dozadu v ramenech. Dalo se to čekat, myslím, že by teď to museli rozstřihnout, aby to fungovalo, anebo to udělat látkový, ale látkový by to vypadalo blbě, protože ani v tom filmu to látkový neměl. Co se týče té pohyblivosti, tak hlava je pohyblivá nahoru a dolů, otočená o 360 stupňů, to je úplně v pohodě. Zajímavost, tady má vlastně vzadu na hlavě nějaký takový divný modrý ťuplík, to si pak koukneme, až se podíváme na detaily. Tak, další pohyblivost jsou ty ruce, můžete otáčet takhle o 360 stupňů a moc s nima, jak říkám, hejbat nejde. Potom tady máte dvojitý kloub v lokti, který funguje dobře a v zápěstí je otočný kloub o 360 stupňů a pohyblivý dopředu a dozadu. Tahle ruka má úplně stejnou pohyblivost, pak je tady
pas, který umožňuje otáčet figurku takto. A je tam rečetový kloub částečně, což nevím proč, ale je to tam a můžete ještě v tom, s tím pasem hýbat takto a takto. Co se týče nohou, tak ty už to tady mají rozstřihnuté, takže tam byste pohyblivost měli mít částečnou, takže noha může se hýbat takhle, může se hýbat částečně dopředu i částečně dozadu. Pak ty máte kloub, který umožní otáčet nohou takto, pak tady máte dvojitý kloub, takže opravdu Kang tu nohu může opravdu brutálně pokrčit. A co se týče chodidla, tak to je pohyblivé takto a takto. Co se týče vyobrazení Kanga v této variaci, v této figurce, tak si myslím si, že jako je fakt super. A přebíjí to i to minus té pohyblivosti a i to, že nemá takovou výbavu, protože pokud chcete Kanga v celé své kráse, Kanga dobyvatele, tak myslím si, že tohle je aktuálně jako nejlepší figurka. Koukneme se teda na nějaký ty detaily. Jak jsem již předtím zmiňoval, sculpt je opravdu povedený. Líbí se mi, jak tam zakomponovali několik odstínů modré, ty bílé oči, a jak se to snažili napaintit, aby to prostě evakovalo ten lesk toho ochranného pole, který přesto má přetažený, nebo co to je. A tím pádem paintnuli vlastně tenhle ten vršek, ten nos, tu pusu a to čelo takovou světlou modrou, aby to prostě evakovalo ty odlesky. A vypadá to takhle fakt dobře. Fakt parádní paint, líbí se mi to. Tady po stranách helmy si můžete všimnout, že máte ještě takové modré věci, které mu tady svítí na uších. Jak jsem ji říkal, tady vzadu je též nějaká modrá pyši švořina, která tady prostě takto svítí. Celý je to udělaný metalicky, takže super za mě. Stejně tak, jako to bylo ve filmu. A stejně tak, jako to bylo ve filmu, kouknete se na ten plášť, tak ho má krásně vzorovaný, má tam nějaký tyhle ty divnověci fialový, tyhle ty vzory, a co má tyhle ty vzorečky na té zelené. Ta zelená je taková tmavá, možná, nevím, jestli je to fakt dobrý odstín pro tu zelenou, kterou měl ve filmu. U tohle si teďko říkám, u ty figurky, jestli by ta zelená neměla být trošku jinak, co se týče odstínu, a možná i lesklejší, ale dá se to. Možná to není 100%, ale jde to. Když se kouknete na ruce, tak ruce jsou též pěkně detailní. Snažili se tady vymodelovat všechny ty věci přesně, jako to měl ve filmu. A hrudník též. Opět hromada různé lesklé, metalické, fialové a zelené. Ten kostým je prostě super a byla by škoda ho zvorat a neudělat ho správně. A to samý nohy, můžete si všimnout, že se tady též snažili všechno nabarvit, tak jak by to mělo být. Tak doufám, že to zvládli, nemám teď tady žádnou filmovou fotku, abych to srovnal, jestli opravdu na těch nohách je všechno vybarvený tak, jak má být, ale vypadá to dobře. I ty boty jsou takový pěkně nabarvený, jak vidíte. Takže za mě absolutně super. No absolutně asi ne. Jak jsem říkal, je tam pár výtek, ale co se týče detailů, tak figurka fakt válí. A navíc ještě, jak vidíte, má jednu ruku v pěst a jednu takovou jako takovéto vladařské gesto, který se mu dal, vypadá to fakt dobře. A ty další dvě ruce jsou takovýhle. Jedna taková klasická na uchopení, kdybyste prostě chtěli, aby držel nějakou zbraň třeba od jiné figurky, a druhá taková též taková na nějakou emoci, jo, aby prostě dělal nějakou takovou tu svou pózu, což vypadá taky super, myslím si, že skvělý varianty. Tahle ta ruka a tahle ta ruka ty tomu hodně přidávají a můžete si ho fakt zajímavě napózovat. Tak, teď máme nějaké porovnání, máme tady He Who Remains a komiksový Kang, takže další Kangovy variace. A musím říct, že je takhle zajímavý pozorovat ty inspirace, kdy prostě autoři brali tohleto komiksového a snažili se ten jeho kostým přetvořit do těch filmových věcí, a může si všimnout, jak z toho jsou převzatý různý aspekty.
hlavně ta barva, kdy si vždycky hrajou ty tvůrci s tou zelenou a fialovou. A i He Who Remains, který byl v Lokim, tak má prostě aspekty Kanga. Hlavně co se týče těch tvarů a barev, což je super, že to je prostě tam vždycky zachovaný. Jak jsem říkal, je škoda, že tenhle ten nemá realistický sculpt, jakože bez masky, ale teoreticky můžete zkusit prohodit sculpt, pokud máte tady tu variantu, i když mu chybí ty jizvy a Kang Conqueror neměl vousy, takže není to stoprocentní. Já jsem to zkoušel provazovat a nevypadá to nejlíp. Myslím si, že totiž ty figurky mají trošku jiný kloub na hlavě. A když jsem dával Kangovi tady tu hlavu, tak mi přišlo, že vypadá strašně velká a strašně vysoká, jako kdyby měl teďko strašně dlouhý krk a nevím, co je tam za chybu, ale asi tam prostě nepasuje dostatečně. Jak se kouknete ze strany, tak to tam opravdu moc nesedí. Takže jo, ono by to fungovalo asi, ale musela by mít trošku jinačí díru na ten kloub asi, nebo ten kloub by musel být jiný. Vypadá to fakt blbě, vypadá to, že ta hlava je velká, nepasuje to tam. Takže ten efekt, který toho chcete docílit, by se stejně nekonal. Takže asi mu zůstane tahle ta klasická kengovská hlava. Jako stejně asi, kdybyste si ho kupovali, tak ho budete mít vystavenýho s touhletou hlavou, protože je to prostě ikonický pro Kenga. Ale je to škoda, že nám Hasbro nedalo tu druhou možnost. Takže dámy a pánové, to by byl Kang the Conqueror, Kang dobyvatel z Quantumanie. Co na tu figurku říkáte? Půjdete do ní, přemýšlíte o Kangovi nějakým a máte třeba ještě nějaké další figurky z této série. Určitě klidně pište do komentářů, za každý názor budu vděčný a pokud byste něco preferovali na zrecenzování, tak mi dejte určitě též vědět a já to zvážím. Takže pro dnešek je to vše, loučím se s vámi a uvidíme se někdy u dalších videí. Mějte se.